začátku, před tou synchronizací, musíme nastartovat motorku a pořádně to ohřát, jo? To nastartuju. Takže motorku pořádně ohřejeme. Zatím vám ukážu ještě, co je tady tohle, tím to budeme měřit. Takže je to normálně vyrobený z hadiček, průměr 6 mm uvnitř. Na koncu je molitán, aby to nenasávalo ty karburátory, ty kapalinu. A uvnitř je obyčejná voda obarvená hypermanganem, aby to bylo krásně vidět. To je celý. 4 hadice, 4 karburátory. To je teďka porovnání před. Se to pomalu vrací. Další krok je, že musíme volnoběh nastavit na 1800 otáček za minutu. Takže tady dole štelovacím normálně šroubem. Šteluju. Na druhou stranu. Zhruba 1500. Takhle na začátku ono to bude skákat, protože ty karburátory jsou rozhozený. Takže jakmile to máme zahřátý, seřízený otáčky na 1800, tak sem dáme nádrž. Můžeme ji jenom takhle odstranit a potom vypojíme z toho čtvrtého karburátoru tady tu hadicu. Takže to budu muset udělat odsud. Tato hadice musí jít pryč. Tak. Dáme do řiti. Takže toto je čtvrtý karbec. A potom tady jsou krytky plastový a ty všechny odkrytujeme. Druhá. No a teďka na ty čtyři ty, čtyři výbory nasadíme ten udělátor. Takže karburátor jedna, to je tento zleva. Karburátor dva, druhý. Třetí. Poslední. Takže to je nasazený. Tak. Teďka to nastartujeme a podíváme se, jak se nám změnily ty hladiny, ty podtlaky. Je krásně vidět, jak první, druhý, třetí, čtvrtý karburátor je úplně špatně seřízený, jo. Takže teďka se budu snažit, aby všechny ty hladiny byly ve stejné úrovni. A začínám vždycky karburátorem 4-3, 3-4, potom karburátor 1-2 a potom se řídím 1-2-3-4, jo. Takže se to dělá tady křížový šroubovák, najde se tento šroub, tady dole. Nevím, jestli to je vidět. Teďka budu pomalu otáčet. Budou se mě tyhle dvě hladiny pohybovat. Dám ještě 1-2 karburátor, tady zase šroub dole.
se to dělat jemně a je to na delší dobu trošku. To jsou jak kdyby zhruba hladiny, takhle dvě a teď tím prostředním šroubem se řídíme, aby ty hladiny šly do stejné úrovně. Ono se to ještě hejbe, takže ještě karburátor 1, 2. Tyhle dva vypadají dobře, karburátor 3-4 a teďka 1-2. No. A teď nakonec tím posledním šroubem, který je tady uprostřed, tady tento, tak doladím všechny 4 karburátory k sobě. Když to takhle nějak zhruba máte, tak znova jedete ten stejný postup, že karburátor 3-4, 1-2 a potom 1-2 ku 3-4, dokud to nebudete mít úplně v lajně. No, takže na konci byste to měli mít co nejvíc v rovině všechny ty hladiny. Zkus protočit motor. Protočíte a potom se to musí vrátit zase. Teď už to jakž tak šest. Takže je to seřízený a nakonec se jenom seřídil tímto zase ty volnoběžné otáčky na zhruba 1200. A je to, teďka je to teda hodně zahřátý, takže to jdu udělat. Jsou tam 2 litry. Už. Zhruba tak, ne? Takže zhruba nastavíte takhle otáčky. No a teď je vidět, že to krásně klesá, že to jde šup a hned dolů, a ne jak předtím, že to tady miliarda krát. Teďka porovnání před. To pomalu vrací. No a teď je vidět, že to krásně klesá, že to jde šup a hned dolů, a ne jak předtím, že to tady miliarda krát.